Minulý týden byla letecká služba policie České republiky požádána o pomoc při hašení lesních požárů v Bulharsku. Do 24 hodin letecká služba vypravila jeden vrtulník Bell 412, včetně posádky a jednoho technika na zásah na pomoc Bulharské republice. Let probíhal zhruba 6 hodin a 45 minut. Letěli jsme přes Budapešť, Bělehrad, Sofii na letiště. Cílová destinace byl Plovdiv. V Plovdivu byla zřízena hasičská základna, odkud jsme operovali ve spolupráci s vrtulníkem Black Hawk společnosti Helicopter Company. A létali jsme převážně hasit na hranici s Tureckem až, což je zhruba 160 km, a dále jsme hasili v Beklemeto Pass, což je severně od Plovdivu. Tak do Bulharska jsme letěli s tímhletím strojem Bell 412, který je uspůsoben pro hašení lesních požárů. Standardní posádku tvoří kapitán vrtulníku, druhý pilot a palubní technik. A v tomto případě s náma lítá ještě koordinátor z řad místních hasičů, který jakoby řídí spolupráci složek na zemi a nám předává informace o místech pro následující schozy. V místních podmínkách bylo možno provést řádově 8 až 10 schozů vody během jedné hodiny. Celá mise trvala zhruba jeden týden. Hasili jsme každý den, jsme nalétali přibližně 6 hodin letových a počet bambivaků se měnil každý den, protože problémem v Bulharsku bylo zejména nedostatek vodních zdrojů a vysoká nadmořská výška požárů. Nejsložitější nahašení na zásah bylo v podstatě asi požár u Beklemeto Pass, což tento požár byl v totálně nepřístupném terénu pro pozemní jednotky a nezbývalo nic jiného než použití letecké techniky. Beklemeto Pass je velmi úzké údolí, v nadmořské výšce zhruba 4300 stop, což by pro vrtulník nebyl až tak výrazný problém jako okolní teplota, kdy ten den bylo v Bulharsku až 42 stupňů Celsia. Ve srovnání s požárem v Albánii nebo v Českém Švýcarsku, co nás jako překvapilo, tak bylo v podstatě rychlost šíření toho požáru, kdy velmi rychle se šířil požár primárně travním podrostem. Ten požár neměl až tak velkou intenzitu, protože zůstávaly některé stromy, byly prostě nedotknuté, ale požár postupoval velmi rychle. V několika případech zasáhl celé vesnice, které prostě schořely, a v tom bylo největší riziko, rychlost šíření požáru. My jsme velmi rádi, že jsme mohli pomoci Bulharské republice v rámci mechanismu civilní obrany RISC-EU. Sami jsme jako Česká republika byli příjemcem této pomoci před 2 lety při rozsáhlém požáru Českého Švýcarska a jsme velmi rádi, že jsme se i my mohli zapojit a poskytnout pomoc jinému státu Evropské unie.